Ála Diana, tak se jmenuje nová expozice mladé ostravské výtvarnice Ivany Štenclové v galerii Orlovna. Krása, něžnost a zranitelnost ženy versus síla, zbraně a odhodlanost zabít. Ivana Štenclová je absolventka Akademie výtvarných umění v Praze. Patří mezi autory, kteří svým dílem oslovili veřejnost už za vysokoškolských studií a jejichž nástup na uměleckou scénu je proto plynulý a přirozený. Experimentuje s formou, technikami a netradičními materiály, nikoli však pro ně samé, ale k přesnějšímu sdělení myšlenky. Zmíněné experimenty nejsou nijak svévolné. Jsou přirozeně navázány na tématiku, které se autorka kontinuálně věnuje a která zahrnuje vztah jedince, prostoru a času v různých fázích vývoje lidského jedince. Tato obsahová platforma propůjčuje experimentům legitimitu a činí je kontextuálními v rámci celé tvorby. Štenclová je přes svůj nízký věk zastoupena 7 díly v Pražské národní galerii i ve významných světových sbírkách. V současnosti žije a pracuje v Ostravě. Výstava v galerii Orlovna potrvá až do 12. června.